Starpet s posádkou Ondřej Bisa, Richard Lasevič. Takže na rampu přijíždí úřadující vítěz, mistr loňské rally sprint série. To bylo samozřejmě ještě s dvoukolkou. České, ze všech českých šampionátů loni. Tak, startem číslo 6 už máme také na trati. Ford Fiesta R5. Fordu tady máme opravdu trošku.
dneska a letos tady Ondřej Vysaha a Richard Lasevič. Ale protože máme těch auta cílové rampy opravdu hodně, tak Ondra nám možná řekne jenom pár slov. Přece jenom, sedmá příčka není špatná, i když možná jste čekali trochu víc, je to tak? Čau. No upřímně řečeno doufám, že to je v rukách a ne v autě, protože já jsem nemohl pořád najít... Nemohl jsem se opřít do auta, pak jsem vyřešil nějaký problém s nastavením, pak už to nějak šlo, ale nebyli jsme absolutně schopni držet krok, ale absolutně, což se nestává a zjistit proč. Tohle to jsou slova, která slyšíme vždycky rádi. Ondřej Vysaha, Richard Lasevič, Ford Fiesta R5.